Můžeme. Vážení občané, vážení sledující, dovolte mi, abych vás za město Smečno přivítala na veřejném projednávání návrhu územního plánu města Smečna, které se koná dálkovou formou. Celým procesem vás provede paní inženýrka Filipa Turazová a s podrobnostmi a veškerými dalšími náležitostmi vás seznámí paní inženýrka Dana Pokojová. Dovolte, abych se představila. Moje jméno je Turazová a vykonávám pro Městský úřad Smečno pořizovatelskou činnost v rámci pořízení územního plánu Smečna. Toto veřejné projednání nejdříve vám vysvětlím postup, jak byl pořízen ten územní plán. Následně vám paní architektka Pokojová, kterou vám představuji tímto, je projektantkou územního plánu, udělá výklad územního plánu a pak bude možný pomocí chatu se připojit a klást nám dotazy. Nebude to jednoduché pro nikoho, ani pro nás, ani pro vás, ale budeme se s tím snažit nějakým způsobem vyrovnat co nejlépe. Takže dosavadní postup pořízení územního plánu, vezmu to stručně, celý ten postup pořízení je k dispozici na úřední desce Městského úřadu Smečno, kde jsou všechny ostatní podklady, které zákon říká, že musí být doručeny. To znamená, pořizovatelem tohoto územního plánu je Městský úřad Smečno a o pořízení územního plánu rozhodlo zastupitelstvo města v roce 2015. Zastupitelstvo obce si, města si zvolilo jako svoji určenou zastupitelskou paní starostku Štrobachovou. To znamená, určený zastupitel znamená, že to je jakýsi mluvčí zastupitelstva, který podle zákona funguje při té pořizovatelské činnosti. Projektantkou územního plánu byla vybrána paní architektka Pokojová jako autorizovaná architektka. V počátku práce na územním plánu do toho vstoupili občani se svými podněty na změnu stávajícího územního plánu obce a o těch jednotlivých podnětech, o tom, zda budou prověřeny v územním plánu či ne, rozhodlo zastupitelstvo obce města na svém zasedání v roce 2016. Následně bylo zpracováno zadání územního plánu podle stavebního zákona, bylo projednáno a schváleno zastupitelstvem v roce 2017. To zadání je vlastně vstupní dokument pro zpracování územního plánu, to znamená, byl zpracován projektantkou návrh územního plánu, který byl projednán na takzvaném společném jednání, což je jednání, kterého se zúčastňují pouze dotčené orgány, je neveřejné, ale v rámci něho je možné už podávat připomínky, což se stalo a o všech těch stanoviscích a připomínkách vlastně se vyhodnocuje jejich oprávněnost, zda je možné vyhovět nebo není vyhovět možné a proč. A výsledek toho vyhodnocení vlastně odsouhlasuje určená zastupitelka, jakým způsobem s těma připomínkama bude dále naloženo. Následně je ten dokument, to vyhodnocení z projednání, předložen projektantce, která
upravila dokumentaci a připravila ji pro veřejné projednání. To veřejné projednání podle stavebního zákona je nutné, aby proběhlo. Bylo plánováno na říjen a nebylo možné ho realizovat. Tudíž jsme se snažili, aby bylo možné projednat, aby bylo možné, aby proběhlo fyzickou formou. Nakonec jsme přistoupili k projednání jenom po dálkovém přístupu. Celý ten územní plán byl doručen veřejnou vyhláškou. To znamená, návrh územního plánu je k dispozici na úřední desce městského úřadu. Současně je tam odůvodnění, část odůvodnění zpracovaná pořizovatelem a samotná vyhláška. Dále ještě něco teda k tomu dálkovému přístupu. K této možnosti dálkového přístupu jsme přistoupili z důvodu, že nám vlastně už, když to řeknu, půl rok leží ten územní plán bez možnosti projednání. Ani pro nás tento způsob projednání není komfortní, ale jeden z důvodů, proč vlastně jsme se to snažili řešit, je, že Smečno má vlastně územní plán obce, což je územní plán pořízený podle staršího stavebního zákona a jeho platnost skončí na konci příštího roku. To znamená, zůstal by vlastně město bez územně plánovací dokumentace. Přistoupili jsme k této dálkové prezentaci na základě situace, kdy vlastně platí výrazná omezení pro shromažďování. A pro nás, jako pro orgány územního plánování, jsme metodicky řízení Ministerstvem pro místní rozvoj. A pro tuto situaci pandemie ministerstvo vydalo metodiku projednávání územně plánovací dokumentace. Z metodiky vyplývá, že v této době jiná varianta než projednání dálkovým přístupem nepřichází v úvahu. Jako pořizovatel vás musím vlastně poučit o tom, jaké máte možnosti. To znamená, cílem toho veřejného projednání, ať fyzickou nebo touto dálkovou formou, takže účelem je vlastně podat výklad a vysvětlení k tomu předloženému návrhu územního plánu. A cílem toho veřejného projednání je umožnit následné shromáždění případných připomínek a námitek k předloženému návrhu územního plánu. To znamená, k tomu návrhu územnímu plánu mohou podat vlastníci pozemků a staveb námitku, pokud se cítí dotčený návrhem řešení v tom návrhu územním plánu. Námitku může podat i oprávněný investor a zástupce veřejnosti. Ty námitky musí podat do 7 dnů od veřejného projednání. To znamená do 8. března, včetně toho 8. března. Všechny tyto informace jsou na té vyhlášce, na úřední desce, jak fyzické úřední desce, tak té internetové. Nejpozději do 7 dnů od veřejného projednání může každý uplatnit své připomínky, ve kterých i námitky, a ve kterých musí uvést odůvodnění té námitky a té připomínky, údaje podle katastru nemovitostí, dokladující dotčená práva. To znamená, není potřeba realizovat výpis katastru nemovitostí, stačí napsat, jsme vlastníkem pozemku, my jsme povinni si tuhle informaci dohledat sami. Měli byste vymezit to území dotčené námitkou, pokud se nejedná o celý pozemek, pokud se jedná o část pozemku, je potřeba, abyste k tomu přiložili nějakou grafickou přílohu, který bude vidět, že se jedná o část pozemku. Dotčené orgány ve stejné lhůtě vydávají stanoviska z hlediska ochrany svého veřejného zájmu.
K později uplatněným stanoviskům a připomínkám a námitkám se nepřihlíží. To je podmínka stavebního zákona. To znamená, ten termín je do toho 8. března, včetně toho 8. března. Platí to vlastně i pro sousední obce, které mohou taky uplatňovat připomínku přes radu obce, pokud nemají radu obce, přes zastupitelstvo. Důležité je, že teda všechny ty námitky a připomínky zasílejte na Městský úřad Smečno. Adresa je napsaná zase ve vyhlášce. To podání, všechny ty podání musí být písemnou formou a musí odpovídat znění správního řádu. To znamená, buď přijdou poštou, nebo datovou schránkou, nebo přes podatelnu. Pokud je budete posílat mailem, musí to být mailem s elektronickým podpisem. Jinak musíte tu mailovou korespondenci přijít zase do 5 dnů potvrdit na úřad. To si myslím, že jsem vyčerpala ty procesní záležitosti. Ještě bych ráda se vyjádřila k tomu územnímu plánu obecně. To znamená, ten územní plán je koncepční dokument. Je důležitý proto, že vlastně je závazný pro rozhodování v území, pro orgány v tom území, to znamená dotčené orgány, které hájí svůj veřejný zájem, dejme tomu stavební úřad nebo odbor životního prostředí. Takže je, doporučuji prostě si ten dokument prostudovat, jak textovou část, tak grafickou část. Ten územní plán vymezuje koncepci rozvoje území a vymezuje ochranu jeho hodnot. Všecko tohle to vám vysvětlí potom paní projektantka, nebudu se do toho více pouštět. Obsah toho územního plánu je dán stavebním zákonem a prováděcími vyhláškami. A vždy se ta výkresová část a grafická část musí spolu korespondovat. Takže ty nejdůležitější věci z mého pohledu jsem vám řekla. Chtěla bych vám teda jenom zopakovat, že tím, že se můžete ptát jenom po tom chatu, doporučuji prostě, pokud uvidíte nějaký problém, napište připomínku, námitku, kde uvedete vaše iniciály, napíšete tam třeba i vaše spojení na vás, aby bylo možné některé ty věci dohledat, kdyby něco chybělo. To je tak ode mě všecko a dala bych slovo paní architektce, která provede výklad. Děkuji. Dobrý den, ještě jednou, mé jméno je Dana Pokojová. Tak. Předkládám k veřejnému projednání návrh územního plánu Smečna. Ten návrh územního plánu byl upraven po té, co byl projednán při společném jednání. Celkově, globálně řečeno, územní plán má svou závaznou část a své odůvodnění. Závazná část obsahuje textovou část a grafickou část. Vememe nejdříve grafickou část územního plánu Smečno, která má 6 výkresů. Zásadně tyto výkresy budou sloužit spolu s textovou částí pro rozhodování území jednotlivým dotčeným orgánům. Čili je to poměrně důležitý dokument, je třeba na to brát zřetel a pomůžeme vám se orientovat v těch grafických a textových přílohách územního plánu, pokud jen to bude možné. Čili tak, abyste si udělali obrázek, začneme promítáním nebo představováním výkresu té grafické části. První výkres, který patří do závazné části územního plánu, je výkres základního členění. V tom výkrese základního členění
Vidíme důležité grafické jevy v území, které pak mají odezvu při rozhodování v území. Jednak je to, vidíme tady legendu celé město Smečno a tady si budeme zobrazovat podrobnosti toho území. Vítr základního členění obsahuje hranici a plochu zastavěného území. Když si zvětšíme, je to ta bledě-modrá čára a šedivé území. To znamená, toto území bylo aktualizováno na základě aktuální katastrální mapy s katastrovou movitostí a je do něj zahrnuto zastavěné území staveb budov ostatních pozemků. Dál je ve výkresu základního členění zobrazeny zastavitelné plochy. Zastavitelné plochy jsou ty, které prošly společným projednáním, a to kladně, a lze na nich provést nebo navrhovat zástavbu. O druhu zástavby si budeme povídat ještě nad hlavním výkresem. Čili to jsou plochy označené tečkovaným obvodem, a když zvětšíme třeba tuto plochu, a v podstatě touto barevnou odlišností, tímto barevným výrazivem. Chci jenom podotknout, že grafické vyznačení všech jevů v území, které budu představovat, tak vychází z metodiky Ministerstva pro místní rozvoj a z vyhlášky příslušné ke stavebnímu zákonu. Takže zpátky máme vyznačené zastavitelné plochy. V tomto územním plánu Smečna zastavitelné plochy mají označení Z jako zastavitelná plocha a číslem. Přesně takto graficky označené má svoji odezvu do textové části, kde si můžete ty své pozemky nebo vůbec pozemky a plochy najít s popisem v textové části. Další grafický výraz v výkresu základního členění jsou plochy přestavby P1 až P4. Když vezmeme, jsou v zastavěném území, to znamená, jsou to plochy, kde již nějaká zástavba je. Katastr nám hovoří o tom, že je to zastavěné území a my navrhujeme změnu funkce, změnu funkčního využití. Tak to jsou čtyři plochy, P1 až P4. Dále ve výkresu základního členění máme plochy, u nichž je pro rozhodování v území podmínka zpracovat územní studii a vložit ji do evidence územně plánovací dokumentace a územně plánovacích podkladů. Na území města Smečná máme vytipovány dvě plochy, které by byly potřeba nebo bude nutno na nich udělat takzvanou územní studii. A to je plocha US1, a to bude plocha, pak se o tom rozpovídám pro bydlení v rodinných domech. A plocha US2 také pro bydlení v rodinných domech, včetně dopravní a technické infrastruktury. Takže to znamená, pro rozhodování v území nebo pro projektování následné je potřeba, aby se zajistil pořizovatel, aby se zajistil projektant pro tyto majitele pozemků, a zprojektoval územní studii, kterou pak pořizovatel vloží do evidence a stavební úřad s přihlédnutím k této projednané územní studii bude rozhodovat v území. To znamená, dále se bude rozpracovávat projekty k územnímu rozhodnutí a stavebnímu řízení nebo ohlášení. Dál na tom výkrese základního členění území vidíme plochy územních rezerv. Na území města Smečná máme tři typy, zhruba tak, což dvě ty linie toho územního rozhodu, nebo těch územních rezerv
jsou vymezené plochy pro vodní plochy, pro zadržování ploch v krajině, a to máme tady v jižní části území. Podíváme se tam. A pak tady většinou na vodním toku, kde se konfigurace terénu nebo vrstevnice údolí k tomu napovídá, že by tam mohlo jít o možnost navrhnout, realizovat vodní plochu. Podobné jsou plochy v severní části území. A dále máme v územní rezervě, což bude důležitější, plochy pro bydlení v rodinných domech, které, když si zvětšíme, jsme byli nuceni přesunout z návrhové části, takto vymezené v návrhu územního plánu pro společné jednání. Po všech dohodovacích jednáních je to nouzové řešení, nicméně je to možnost v budoucnu na těchto plochách územních rezerv pro bydlení s číslem R3 realizovat na plochách územních rezerv rodinné bydlení. Jsou to tyto plochy a ještě se posuneme směrem východním. Jsou to plochy tyto. V tom výkrese základního členění jenom podotýkám poznámkou, že se nezobrazují koridory dopravní a technické infrastruktury nebo plochy a koridory územního systému ekologické stability. To by bylo odpovědí na to, proč jsou tady plochy územních rezerv pro bydlení na plochách tam, kde byly dřív v návrhu plochy pro bydlení. Dalším výkresem závazné části je výkres hlavní. Hlavní výkres, který nám zobrazuje návrh urbanistické koncepce a koncepce krajiny. To znamená jinými slovy, je to poměrně ten nejdůležitější závazný výkres, protože tam má zobrazeno na celém správním území města Smečna návrh funkčních využití jednotlivých ploch. Tak, na to se podíváme podrobněji a budeme si ho... Tak, v tom návrhu hlavního výkresu jsou zobrazeny zase limity území jako zastavěné území, hranice zastavěného území, hranice zastavitelných ploch. Máme tady. A dál tady nám přibyl koridor. Koridor dopravní infrastruktury a koridor územního systému ekologické stability. A dál je tu vyznačená hodnota urbanisticko-kulturní hodnota centra města. Tak, v celém spektru legendy jsou plochy rozdělené na plochy takzvaného stavu. Zvětšíme tady. Stav, ten je plnou barvou vyznačen toho, kterého funkčního využití plochy. Pak jsou tady kategorie návrhové, to znamená plochy změn funkčního využití. To je onen návrh toho územního plánu. Podle metodiky se značí takovouhle čtverečkovým způsobem. A dále tady máme vyznačeny takzvané územní rezervy s navrženým funkčním využitím, které ovšem nejsou závazné, ty plochy pro zástavbu jsou prostě záměrem, jak kterak to území využít. Druhý ploch funkčního využití. Po prohlédnutí si všech výkresů se podíváme na textový doprovod, protože textová část závazné části toho návrhu územního plánu má přesné názvosloví a má odkaz do toho hlavního výkresu funkčního využití ploch a koresponduje s názvy těch jednotlivých ploch funkčního využití. Tak, máme tady od začátku plochy pro bydlení. Pro bydlení v rodinných domech, v řadových rodinných domech,
pro bydlení v bytových domech. Pak jsou zde vymezeny plochy rekreační, dále je tady množina ploch občanského vybavení s dělením na veřejnou infrastrukturu, na komerční vybavení té občanské vybavenosti, na vybavení tělovýchovy a sportu, v neposlední řadě samozřejmě hřbitov. Dál jsou tady plochy veřejných prostranství s dalším sečleněním, kde je větší převaha veřejné zeleně. Do ploch veřejného prostranství náleží plochy náměstí, chodníků, nároží. Dál máme tu dost důležité plochy smíšené obytné, které jsou spojením ploch pro podnikání a ploch pro bydlení. Dále máme tu plochy technické infrastruktury, do které patří třeba čistírna odpadních vod, plochy trafostanic. Další oblast nebo množinu tvoří plochy výroby a skladování, jednak bez vnitřního členění obecně, pak plochy se zaměřením na zemědělskou výrobu, tu máme navrženou, a další plochy zemědělské činnosti označené VZK. Indexy těch ploch jsou naznačeny v každé ploše funkčního využití. A tyto plochy s názvoslovím a s indexem pak najdeme v textové části. To je pro tu orientaci a na tu ohledně symbiozy a čtení toho územního plánu. To byly zejména ty plochy zastavitelné. Další plochy vymezené v hlavním výkrese jsou plochy zeleně se členěním, plochy zeleně soukromé vyhrazené ve dvojím typu, ty se budou lišit v konkrétním regulativu, zeleň ochranou a izolační, dále nezastavěné plochy smíšené nezastavěného území, kde převažuje ta zeleň. Dál tu máme navržené plochy vodní, vodohospodářské, zemědělské, konkrétně ornou půdu, pak plochy lesní, plochy přírodní pro systémy ekologické stability. Dál pro plochy dopravní infrastruktury máme navržené členění pro silnice druhé třídy, třetí třídy, pak místní obslužné komunikace a účelové komunikace a ostatní cesty. Tak to byly plochy s rozdílným způsobem využití. Celé území je rozčleněno zcela exaktně na tyto plochy. Tvoří zastavěné území, nezastavěné území a zastavitelné plochy. Lze najít zastavitelné plochy i v zastavěném území, neboť tam zatím není vyřešen zábor zemědělského půdního fondu. Vedle ploch s rozdílným způsobem využití v hlavním výkrese je vyznačen koridor dopravní infrastruktury. A to přeložka silnice druhé třídy. Podíváme se na ní do grafiky. Je to koridor, který je převzat z nadřazené územně plánovací dokumentace ze zásad územního rozvoje Středočeského kraje a každá obec ve středních Čechách má povinnost do své územně plánovací dokumentace převzít ze závazné části té zhůrky ze zásad územního rozvoje Středočeského kraje závazné plochy, koridory a závazné části. Pro Smečno to znamená převzetí koridoru dopravní infrastruktury, to je zřejmě, vidíte, ten jižní obchvat, jeho východní obchvat města, a dál jsou to plochy a koridory, posuneme se víc na východ, územního systému ekologické stability. A to je vedení nadregionálního, zhruba tak v těch místech. Tady, vedení nadregionálního biokoridoru s vloženými lokálními biocentry. Tady. Ten územní systém ekologické stability je vyznačen proto v nadřazené dokumentaci zásadách územního rozvoje, protože má propojit krajinu v
v celé středních Čechách a potažmo teda v celé republice pro prostup krajinou, jako fauny, flóry. Tak proto se zobrazují a vymezují v územních plánech územní systémy ekologické stability. Tyto dva koridory a plochy jsou převzaty ze zásad územního rozvoje Středočeského kraje. Zpátky ke koridoru dopravní infrastruktury. Ten koridor dopravní infrastruktury, začneme si sledovat v detailu, dejme tomu tady, z východní strany nebo z západní. Byl převzat poměrně dost exaktně v digitálním systému JTSK, to znamená v konfiguraci souřadnicového systému, z dat Středočeského krajského dokumentu. To znamená, skutečně je, prostě nebo bohužel, přesně převzat do území Kladna s tím, že jsme ho aplikovali nebo zpřesnili podle vrstevnicového, podle výškopisu, podle konfigurace terénu, podle zastavěného území. Čili na rozdíl od předcházejícího návrhu územního plánu, který byl předložen ke společnému jednání, byl upraven ten koridor v tom smyslu, že bylo zohledněno zastavěné území, například tady vidíme zahradu k rodinnému domu, a neprobíhá v celé šíři tak, jak by bylo ideální. Čili je tady zohledněno zastavěné území obce, ale navržené zastavitelné plochy, a to v tomto místě zejména pro bydlení v rodinných domech, musely být převedeny do ploch územní rezervy, pokud se nacházely v ploše toho koridoru. A to říkám upřesněného, to znamená poněkud sesunutého jižním způsobem. To znamená, majitelé pozemků, kteří měli v dosud platném nebo měli požadavek na bydlení v rodinných domech, tak se v mnoha případech těch ploch dostali do územní rezervy. Nicméně my musíme respektovat právní předpisy, musíme respektovat to, co už platí pro střední Čechy a respektovat tuto nadřazenou dokumentaci a takto se k tomu zachovat v tom území. To znamená, ty plochy pro bydlení tam prostě nenavrhovat. Stejně tak by měly nebo musí se chovat dotčené orgány i stavební úřad, který musí respektovat také nadřazenou dokumentaci a nepovolovat v té době, než se schválí územní plán, rodinné domy v tom koridoru. Protože ten koridor ve své podstatě je jenom plocha pro to, kde ten obchvat, ta silnice o šířce, já nevím, 10 metrů, kde bude realizována. Někde v tom koridoru bude nebo je záměr, že bude umístěna. Samozřejmě se dostáváme tady v detailu do úzké nebo krkolomného úskalí v některých místech, kde zastavěné území už je a koridor už nemá kde projít, čili tady v tom místě. Dál, když se posouváme po ploše toho koridoru, je zase respektováno zastavěné území hřbitova nebo zahrad k rodinným domům. Ale jakmile zastavitelné plochy by zabíhaly do toho koridoru, byly jsme nuceni je vypustit a převést do územní rezervy. Ještě tady ta plocha pro bydlení. Jaké jsou možnosti řešení, pokud majitelé pozemku vznesou námitky proti tomuto řešení, pořizovatel vyhodnotí, je možné, že bude jich takové penzum, že se bude město rozhodovat, zažádat krajské zastupitelstvo o přehodnocení toho dokumentu, aby zrušil obchvat Smečna. V odůvodnění toho obchvatu také nastiňuji, že v podstatě doba dospěla do toho stádia, že k navrženému obchvatu se
přiblížila obytná zástavba natolik, že je daleko rušivějším prvkem v území ten obchvat, než když by vedl centrem města. Protože i v centru města máme navrženy plochy smíšené obytné, to tady bych se dokonal, kde je možné jako podnikání, není tam ta převaha čistého bydlení. Čili je to na zváženou, zda ten obchvat opravdu má pro Smečno to opodstatnění. Tak a teď ke konkrétním plochám. Vezmeme je možná od severu, aby jsme nepřeskakovali. Tak, jednotlivé plochy funkčního využití a návrhy. Je tady plocha, drobná plocha Z1, takzvaně lokalita na Šafranici, zastavitelná plocha. Tato plocha doznala změny nebo úpravy od návrhu ke společnému jednání. Probíhaly tady dost dlouhé dohadovací jednání s dotčenými orgány, zejména životním prostředím Městského úřadu Slaný. Výsledkem je konsenzus města a dotčených orgánů, a to vymezením malé plochy pro výrobu, skladování, zemědělskou činnost, která má svůj vlastní regulativ. Jsou tady podle aktuální katastrální mapy upraveny zastavěné území a navržené stávající funkční využití pro rekreaci. Ostatní plochy, které byly navrženy pro rekreaci, jsou převedeny do ploch zeleně soukromé, bez možnosti zastavitelné plochy. Také toto je výsledek dohodovacích jednání s dotčeným orgánem životním prostředí Městského úřadu Slaný. Lokalita Z3 je severovýchodní část města. Z3 tady. Tady. Drobná plocha. Plocha je součástí zastavitelné plochy z územního plánu města Kladna. Není velká ta plocha a je určena jako plocha pro bydlení v rodinných domech. Návrh představuje vyjmutí plochy dopravy. Tento návrh pro veřejné projednání. Další návrh je zastavitelná plocha číslo 5, jižně od centra města. Tady. A je navržena pro plochy bydlení v rodinných domech. Je to plocha tak v návaznosti v podstatě nastávající už zastavěné území rodinných domů, tak další plochy jsou navržené také pro bytovou výstavbu, pro zástavbu rodinných domů. To je lokalita Z5. Další v číslování je lokalita Z8. Je navržena v návaznosti na funkční využití ploch občanské vybavenosti sociální zařízení a je to plocha občanského vybavení pro veřejnou infrastrukturu, a to pro domov pro seniory. Ta změna proběhla ze zeleně soukromé vyhrazené z ploch luh a pastvin. Další plocha zastavitelná, navržená tímto územním plánem, je plocha Z9 u základní školy. To je v místě, kde vlastně jsme. Je to plocha občanského vybavení pro veřejnou infrastrukturu o rozšíření základní školy. Lokalita Z9. Lokalita Z10 je drobná plocha určená pro bydlení v rodinných domech, která navazuje na zastavěné území pro bydlení v rodinných domech a jenom umožňuje alespoň dostavbu, přístavbu stávajících objektů a dopravní návaznosti. To je drobná lokalita Z10. Toto byly plochy zastavitelné, navržené novým územním plánem.
Do tohoto nového územního plánu se převádějí po prověření plochy z platného územního plánu. A jedná se o plochu Z11 a Z12, to je ve stejném území, na západním okraji zastavěného území města. Je tady návrh na občanskou vybavenost na Z11, Z12. Další plocha Z13 je navržená plocha pro bydlení v rodinných domech. To je lokalita Z13. Podmínkou pro rozhodování v této ploše je vymezit obslužnou komunikaci umožňující dopravní obsluhu všech pozemků pro rodinné domy, která dopravně propojí silnici druhé třídy na jižní straně se silnicí třetí třídy na severní straně. Další lokalita. Lokalita Z14, jihozápadní okraj obce. Ano, tato lokalita byla po společném jednání zmenšena z důvodu tedy probíhajícího koridoru dopravní infrastruktury. Jižní část plochy, která byla původně pro společné jednání navržena pro bydlení jako zastavitelná plocha, byla převedena do plochy územní rezervy. Tato plocha Z14 je navržena pro plochy bydlení v rodinných domech. Další plocha, Z15, ta navazuje na plochu zastavěného území, byla upravena po společném jednání, je určena pro plochy bydlení v rodinných domech. Zároveň k tomu bude nutné určit plochy dopravní infrastruktury, místní obslužné komunikace pro výjezd z lokality rodinných domků. Další plocha Z16, severně od centra města, je plocha pro bydlení v rodinných domech. Lokalita Z17, to je ta rozsáhlá lokalita, na níž už je zpracována územní studie, je určená také pro bydlení v rodinných domech. A samozřejmě součástí regulativu ploch pro bydlení v rodinných domech je možnost umístění dopravní a technické infrastruktury veřejných prostranství veřejné zeleně. Další plocha, zastavitelná, Z18. Tato lokalita nebo řešení byla upravena na základě společného jednání, stanovisek dotčeného orgánu, stanovisek majitelů pozemků, kde byla koncepce dopravní infrastruktury navržena nebo přeřešena a nyní má tuto podobu, tento návrh. Čili Z18 je pro plochy bydlení pro rodinných domech a plochy dopravní infrastruktury. To znamená místní obslužné komunikace, které budou obsluhovat tyto plochy v rodinných domech. Dál jižně navazuje lokalita Z19, celá navržená pro bydlení v rodinných domech s průjezdnou obslužnou komunikací. To je index DSM. Další plocha zastavitelná Z20, také pro bydlení v rodinných domech s zaslepenou obslužnou komunikací. Z21 bylo upraveno, tato plocha byla upravená po společném jednání a to také z důvodu vedeného koridoru, kdy část, která je vně koridoru, zůstala pro v závazné části jako zastavitelná plocha pro bydlení v rodinných domech a část byla převedena do plochy územní rezervy pro bydlení v rodinných domech. Lokalita Z22, to je zase rozsáhlá plocha pro bydlení v rodinných domech, která uprostřed má samozřejmě obslužnou komunikaci, zajištěno touto obslužnou komunikací průjezd a obslužnost pro všechny pozemky rodinných domů. V celkové koncepci tyto plochy tvoří
takový východní nebo arondaci území na východní straně dosud nezastavěného území města. Další plocha z 22. To jsme měli ze 24, plochy bydlení v rodinných domech, upraveno po společném jednání, protože stejně tak jako plocha Z25 zasahovala do koridoru dopravní infrastruktury, tak jsme byli nuceni navrhnout pro jako územní rezervu BIR pro rodinné domy. Z27 v ulici Třebichovická. Ve vnitřní zástavbě jsou navržené plochy pro bydlení. Je navržena jako propojka místní obslužné komunikace touto lokalitou. Lokalita Z29, Svinářovská ulice. Plochy bydlení. To je lokalita Z29, Z30 a Z31. Navržené plochy pro bydlení v rodinných domech. O plochách přestavby jsme hovořili nad výkresem základního členění. Jsou to plochy v zastavěném území, kdy plocha přestavby P1 je navržena pro plochy bydlení v rodinných domech. Jen se nám to načte chvilku. Tady. Stejně tak nedaleká plocha P2 pro plochy bydlení v rodinných domech a pro plochy smíšené obytné, kde regulativ umožňuje jak podnikání, tak bydlení. Další plocha P3 pro veřejné prostranství s možností i parkoviště. Plocha P4, to je u náměstí, přestavba na plochy smíšené obytné. A plocha P5, výroba a skladování, změna z nerušící výroby a služeb na zemědělskou výrobu. To se podíváme asi tímto způsobem. Linku, než si najdeme. P5. A to je lokalita na Kopaninách. Tak se tam můžeme prostě rozběhnout. P5. Na Kopaninách. Přestavba. Tak, tyto návrhy ploch zastavitelných vycházejí nejenom z nahodilých požadavků, nebo ale z celkové koncepce návrhu územního plánu. Ta celková koncepce se opírá o stabilizaci hodnot v území. K těm hodnotám v území řadíme kulturně historické hodnoty, přírodní hodnoty, civilizační hodnoty. K těm přírodním hodnotám v území je v daném ve městě Smečně. Je to existence a respektování přírodního parku Džbán, který vlastně je na západní části území. Území přírodní památky Smečno, evropsky významné lokality, která má shodné území s touto přírodní památkou Smečno, pak přírodní památka Smečenská Rokle, významné krajinné prvky, a to byly vodní plochy, vodní toky Muclavského, Svinářovského, Smečenského potoka, potoka Šmanťák,
Pak významné krajinné prvky, Smečenská alej, to vše bylo respektováno při návrhu těchto ploch. Tyto hodnoty se nám odrážejí v tom návrhu funkčního využití ploch. Vymezeny jsou v koordinačním výkrese, protože se nám ty limity území propsaly do návrhu funkčního využití jednotlivých ploch. Dále, ten další hodnotou přírodní je navržený a vymezený územní systém ekologické stability, který v závazné části hlavního výkresu je vykreslen. Je to nadregionální biokoridor, jsme si ho ukazovali, Pochvalovská stráň Karštejn-Koda a další lokální územní systém ekologické stability na severovýchodní části obce, který prochází zpravidla nezastavěným územím. Lokální biokoridory, lokální biocentra. Dalšími hodnotami, a zároveň jsou to limity v území, jsou plochy pro těžbu nerostných surovin. Limity máme zobrazeny v koordinačním výkrese a já jenom přečtu, jsou to ložiska černého uhlí Kačice, Jílu Kačice a Jílu Letce u Kladna Šternberg. Ke kulturním hodnotám, které město je vlastně synonymem kulturních hodnot urbanizovaného území v celkovém svém vývoji, zkrátím výklad, ale je to městská zóna, památková zóna se zámeckým komplexem zámku, zahrad, který má velkou důležitost celkové urbanistické koncepci výstavby nebo navržených stavebních regulativů města, protože hraje svoji roli v dálkových pohledech konfigurace zástavby. A to bylo jednak zámku, jednak kostela, Nejsvětější Trojice. Dál tady máme ochranu hodnot děkanství, naproti kostelu, sýpky, to je vyznačeno vše v hlavním výkrese. Dál je tu vyznačena touto linií plocha urbanistických hodnot města. To znamená, v textové části uvidíme doprovod, že v tomto území je brán zřetel, nebo bude brán zřetel na architektonické i urbanistické stvárnění jakékoliv zástavby. Je to menšina oproti vyznačené zóně, městské památkové zóně. Tato památková zóna je v koordinačním výkrese a má své ochranné pásmo. Tak to byly kulturně historické památky, přírodní památky, jsme prošli civilizační hodnoty, těmi oplývá Smečno také, neboť se k tomu řadí občanská vybavenost na standardní úrovni, technická vybavenost, která je kompletní, naprosto to znamená inženýrská infrastruktura, vodovody, kanalizace, plynovod, elektrifikace, zásobování. To všechno je občanská vybavenost, to znamená civilizační hodnota. Dopravní infrastruktura, propojení, návaznost. Tak z toho všeho vlastně vycházela ta celková koncepce s přihlédnutím k zachování těchto hodnot a zohlednění limitů využití území, které uvidíme v koordinačním výkrese. Dalšími podklady, které musel územní plán, obecně každý územní plán respektovat, je nadřazená dokumentace, ke které se řadí také politika územního rozvoje České republiky a zásady prostě řešení jednotlivých ploch a vymezení ploch a koridorů v každé obci. Již zmiňovaná nadřazená dokumentace zásady územního rozvoje
Středočeského kraje, ze kterého jsme museli převzít koridory a plochy vymezené dál jako veřejně prospěšné stavby a veřejně prospěšná opatření. Tak, to bychom skončili hlavní výkres, přejdeme na další výkres ze závazné části, který je výkres hlavní se zaměřením na dopravu. Tady jsou vyznačené plochy silnice druhé třídy, třetí třídy, silnice druhé třídy 2/236, která prochází městem vlastně od Slaného do Kačice, znamená poměrně dost rušnou silnici a to vlastně bylo důvodem, že se navrhnul v zásadách územního rozvoje obchvat, aby se sklidnilo centrum města. Samozřejmě po těch letech se dostáváme do té podoby, o které jsem mluvila, že se rozvinula zástavba rodinných domů v blízkosti toho obchvatu, čili daleko krizovější, nebo střety se nacházejí nyní podél navrženého obchvatu a nikoli úplně v centru obce, kudy prochází ta silnice druhé třídy. Dál jsou tady veřejné prostranství, silnice, účelové komunikace. Ty kružnice znamenají docházkové vzdálenosti ze stávající zastávky a navržených dvou zastávek městské hromadné dopravy nebo prostě autobusové dopravy. S rozvojem zástavby na okrajích města, tak by byla potřeba realizovat, dejme tomu, dvě nové zastávky. Jsou tady navrženy plochy místních obslužných komunikací, propojky a tak dále. To už je v konkrétním řešení té které lokality. Přistoupíme k dalším dvěma výkresům, které jsou spíš doprovodné k hlavnímu výkresu, a to je hlavní výkres energetiky, kde jsou zobrazeny vedení vysokotlaku, středotlaku, energetické vedení, vrchního vedení 110 a 220 vrchního vedení elektriky, kabelové vedení a koncepce návrhu. V dalším výkrese máme zobrazeno vodní hospodářství, to znamená stávající i navržené vodovodní řady, řady splaškové kanalizace, vodní plochy, návrhy retence, retenčních ploch, návrhy vodních ploch, stávající vodní toky, vodní plochy. Tak, přistoupíme k poslednímu výkresu závazné části a je to výkres veřejně prospěšných staveb, veřejně prospěšných opatření a sanací. Dle legendy máme vyznačeno plochy pro veřejně prospěšné stavby, když se zaměříme na komunikace. To jsou většinou propojky mezi územím v zastavěných plochách, v zastavěném území. Zpravidla to jsou dopravní plochy, to znamená, zde na těchto pozemcích lze umístit veřejně prospěšnou stavbu dopravní infrastruktury. A dál tady máme dost podstatnou věc, převzatý koridor pro dopravní infrastrukturu. To je přeložka stavby silnice 2/236, vlastně jeho východní obchvat města. Princip teda takto znázorněné plochy koridoru pro veřejně prospěšnou stavbu znamená, že je to územní ochrana pro to, aby v následujících projektových řešení se mohla v tomto koridoru, v těchto místech někde umístit ta silnice obchvatu. S největší pravděpodobností v ose toho koridoru. Tam, kde máme největší zúžení, tak pravděpodobně tudy by přicházela, no, tudy by vedla ta linie silnice. V tom obchvatu lze umístit i stavby, které mají vztah k
té silnici, to znamená retenční plochy pro záchyt dešťových vod, dejme tomu, a tak dále. My máme navržené veřejně prospěšné stavby skrz tento koridor, a to zejména pro pěší propojení v těchto místech pro vlastně do Smečenské rokle, do pěší propojení směrem jižním. A dále prostě tvoří ten koridor takto vykousnutý dílec, neboť byly zohledněny zastavěné plochy, zastavěné území města. Dále vidíme směrem západním plochy a koridory pro umístění územního systému ekologické stability, a to pouze nadřazeného systému, to znamená nadregionálního biokoridoru, jako plochu pro jeho vedení, pro vedení koridoru a umístění centra. To je tato zelenkavá plocha. To je v nezastavěném území a znamená to propojení mezi obcemi pro ten územní systém ekologické stability. Tak, to byly závazné výkresy územního plánu a jenom v rychlosti se podíváme na poměrně důležitý výkres, který vám řekne v podstatě vše o těch územích, a to je koordinační výkres. V koordinačním výkrese je zobrazena vlastně celý hlavní výkres a včetně všech limitů a hodnot v území. Proto je poměrně nabit informacemi, nicméně pro tu, kterou plochu nám sdělí, proč se navrhla právě tak a z jakých důvodů byly respektovány limity nebo hodnoty. Máme tady, dejme tomu, linii Přírodního parku Džbán na západní straně města. Plochy přírodních památek. Smečno, to, co ukážeme, přírodní památka. A to je i takzvaná Natura, evropsky významná lokalita, přírodní památka. Další přírodní památka v nezastavěném území Smečenská rokle. To je tady na kraji. Přírodní památka Smečenská rokle. Jsou tu načteny i tady to čárkované územní systémy ekologické stability, významné krajinné prvky. K významným krajinným prvkům jsou jednak ty plochy dle zákona, to je Smečenská alej a významný krajinný prvek. A další významné krajinné prvky ze zákona, to jsou plochy lesní, plochy vodní, vodní tochy. To jsou významné krajinné prvky. Dál tady máme limity území. Tady se podíváme v detailu. Nerostného bohatství, a to již zmíněné. Lokalitu pro těžbu nerostných surovin černého uhlí Kačice. Tím, jak už je tam více údajů, tak se nám to pomaleji načítá, když si uděláme detail. Výhradní ložisko černého uhlí Kačice, výhradní ložisko jílu a jílovce Kačice, výhradní ložisko jílu Letce Ukladna, což je na severním okraji, Ukladna Šternberg. Dále je tu limit, tak to prostě nezasahuje do zastavěného území. Je tu limit poddolovaného území, limit, další limity jsou technické infrastruktury, dopravní infrastruktury. Jsou tady vyznačeny ochranná pásma silnic, mimo zastavěné území, ochranná pásma dokonce i leteckých staveb, letiště Ruzyně, letiště Slaný,
ochranná pásma vodovodu, ochranná pásma plynovodu, vně, to jsou tady ty vysokotlakého plynovodu, vrchního vedení elektrického. Městská památková zóna, ochranné pásmo městské památkové zóny. Prostě v městě směšně se snoubí mnoho hodnot kulturně historických s poměrně častými limity v území, ať dopravní infrastruktury nebo přírody. Ochranné pásmo lesa a tak dále. Dalším výkresem, který patří do takzvaného odůvodnění, výkres širších vztahů. Zde vidíme návaznost na ostatní obce, tady máme obchvat vidět, tady máme návaznost hlavně dopravní infrastruktury, návaznost těch ploch zastavěného území, nezastavěného území. Poslední výkres, výkres záboru zemědělského půdního fondu, je zejména pro dotčené orgány státní správy. Řečeno jednoduše, všechny plochy zastavitelné jsou navrženy jako zábory zemědělského půdního fondu. Tak, vezmeme si textovou část. Nezbytnou součástí závazné části je zmíněna textová část. Zde můžete najít výčet těch výkresů, které zasahují do té závazné části, o nich jsme mluvili, popsanou koncepci návrhu, ať už z hlediska těch respektovaných hodnot přírodních, kulturně historických, civilizačních, popsaná koncepce návrhu, popsaná urbanistická koncepce, v detailu je popsaná struktura zástavby a podmínky zástavby s ohledem na to, že jsme v městské památkové zóně a v jejím okolí. V součástí toho je, textové části je popis těch zmíněných lokalit, o nich jsem mluvila. Ty, které jsou přiškrtnuty, jsou tady z úplnosti doplněny, protože byly takto citovány pro společné jednání. V čistopise územního plánu budou vypuštěny úplně. To je popis jednotlivých zastavitelných ploch, vymezení ploch přestavby, popsané plochy územních rezerv, stanovený systém sídelní zeleně, sumarizace zastavitelných ploch, kolik máme, kolik zabíráme ploch v tomto územním plánu, koncepce dopravní a technické infrastruktury a podmínky té koncepce, která se k tomu postavit při rozhodování v území, to je technická infrastruktura, likvidace odpadů, uspořádání krajiny, popsaný územní systém ekologické stability, proč je tak vypsán, popsané jsou plochy rekreační, hodnoty v území, jako dobývání nerostů, je tu stylizovaná, no. A důležitá kapitola, snad nejdůležitější pro stavebníky nebo pro občany nebo pro majitele pozemku, stanovení podmínek ploch pro využití, ploch s rozdílným způsobem využití. Tady je zobrazeno nebo zrcadlí se návrh územního plánu z hlavního výkresu do textové podoby tzv. Regulativů funkčního využití. Vyčlenění plochy bydlení, rekreace, občanského vybavení, veřejných prostranství, plochy smíšené, obytné, dopravní a technické infrastruktury, výroby a skladování a plochy zeleně a nezastavěné území. Každá plocha, o které jsme mluvili v hlavním výkrese, má textový doprovod pro stav návrhu, pro stav stávající a pro územní rezervu. To jsou tyto regulativy. S tím, že je uvedeno hlavní využití, přípustné a nepřípustné využití,
Navržené podmínky prostorového uspořádání jsou prostě důležité pak podmínky pro to, když budete pracovat na další projektové dokumentaci s cílem teda využít plochu dle územního plánu. Tak to jsou plochy pro bydlení, tak všechny plochy mají svůj takzvaný regulativ. V této textové části je toto PEMZUM, stanovení regulativů. Na závěr je vymezení textové územních veřejně prospěšných staveb nebo koridorů pro umístění veřejně prospěšné stavby. K těm patří. V územním plánu se navrhují veřejně prospěšné stavby s možností vyvlastnění. Je to koridor pro umístění veřejně prospěšné stavby. Jen podotýkám, ta stavba, ta plocha pod ní, ty pozemky se budou moci řešit vyvlastňováním, prodejem. Je to veřejně prospěšná stavba komunikace silnice 2/236, Smečno obchvat. A je vyznačena jako VD1 v tom výkrese. Tady je přesný název a specifikace. Dále jsou tu uvedeny veřejně prospěšné stavby, na něž jsme se dívali ve výkrese veřejně prospěšných staveb a jedná se zejména pro stavby dopravní infrastruktury. Tím, že je tady vyškrtnuto, to znamená, že už majitelé pozemku za tímto účelem jsou známi, nebo jsou oni, je to město nebo kraj. Pak jsou to veřejně prospěšná opatření, to znamená, to jsou prvky v území, které nemají charakter stavby ve smyslu stavebního zákona a jedná se v tomto případě Smečna o územní systémy ekologické stability a to jedná se o nadregionální biokoridor a do něj vložené lokální biocentrum. V západní části města už jsme se na to dívali ve výkrese hlavním. Předkupní právo zde nebylo uplatněno, plochy s předkupním právem zde nebyly aplikovány. Kompenzační opatření není zde navrženo, protože při projednávání zadání nebyl vznesen požadavek na zpracování vlivu na životní prostředí a potažmo s tím spojené vypracování projektu pro nebo koncepce udržitelného rozvoje. Vymezení ploch územních rezerv, o nich jsme mluvili, R1 až R4. Nevymezuje se plocha s podmínkou dohody o parcelaci. Jsou vymezeny dvě plochy s podmínkou územní studie, o nich jsme mluvili při výkresu základního členění. To jsou lokality US1 a US2. Ta US1 byla pro plochu Z14, pro bydlení. O tom jsme hovořili, to je na západním okraji města a plocha US2, to je vlastně ve východní části města, je to plocha pro bydlení. Lhůta pro vložení dat do evidence územně plánovací činnosti se stanovuje do 4 let od vydání územního plánu. Dále pak už je to plochu pro regulační plán jsme nestanovili. Etapizace není stanovená. Jsou ale stanovená architektonicky nebo urbanisticky významné plochy staveb. Plošná památková ochrana je dána městskou památkovou zónou historického jádra Smečná a plochou ochranného pásma historického prostředí Smečná a další územní plán vymezuje plochu v podstatě náměstí Tomáše Garrigua Masaryka jako plochu architektonicky a urbanisticky hodnotného území staveb. Jedná se o pozemní stavby, přístavby, nástavby a stavební úpravy, na nichž bude brát zřetel na jejich řešení. Tak,
Já bych řekla, že to je ve velkém stručném pojetí výklad návrhu územního plánu Smečna. Můžeme se dostat, asi přiklonit k řešení nebo k odpovědím na četu a my si zobrazíme asi hlavní výkres města, aby jsme mohli si zobrazovat jednotlivé lokality. Děkuju. Já vám děkuju s tímto prostřednictvím za pozornost. Já bych vás teda chtěla vyzvat, jestli máte nějak do dotaz, abyste se, abyste napsali do chatu váš dotaz, budeme se snažit odpovědět. Zatím tam vidím jenom konstatování, to znamená žádný dotaz, který bychom chtěli řešit, takže počkáme na vaše dotazy. Tak v mezičase možná já jenom doplním, ten proces dál bude probíhat tak, jak říkala pořizovatelka paní Žirka Turazová, že do 7 dnů ode dneška může kdokoliv dát připomínky, majitelé pozemku dotčené návrhem, námitky, pak se zpracuje vyhodnocení. Pakliže bude potřeba, je možné vyhlásit opakované veřejné projednání o tomto územním plánu, kde ovšem se bude hovořit pouze o upravených nebo měněných věcech nebo pozemcích, které se změní od tohoto veřejného projednání do toho opakovaného. Čili nyní je ta platforma naprosto celého otevřeného projednání územního plánu. Pak už se budeme soustředovat právě na ty úpravy a změny, které by vyvstaly podáním námitek. A to z toho důvodu, aby jsme někdy vlastně dosáhli vydání toho územního plánu. Takže poté, co bude konsenzuálně dohodnutý územní plán po kladném stanovisku nadřízeného orgánu, dohodovacích jednáních, bude územní plán vydán zastupitelstvem města. Měli bychom tady teda jeden dotaz. Jestli je k dispozici vizualizace modelu obchvatu, tak podle našich informací vlastně ten záměr obchvatu je podložen pouze tou nadřazenou dokumentací Středočeského kraje, kdy je tam ten koridor v nějakém rozsahu zapracován, územní plán ho musí vlastně zpřesnit a převzít do naší dokumentace, ale žádná podrobnější dokumentace, ani studie, ani projektová dokumentace pro územní rozhodnutí zpracována krajským úřadem není. Další dotaz. Kanalizace v ulici Třebichovická je plánována v dohledné době. Děkuji, s otazníkem. Územní plán neřeší tuto podrobnost. Ten vlastně vymezuje koncepci technické infrastruktury, nějaký té hlavní přivaděče nebo stoky kanalizační. To znamená, není to dotaz k územnímu plánu, na který bychom vám uměli odpovědět. To znamená, obraťte se na městský úřad mimo projednání územního plánu. Paní starostka vám informaci, když ji bude vědět, určitě dá. To znamená, všema těma námitkama, které, nebo připomínkama, které podáte, se bude následně zabývat zastupitelstvo obce při vydání územního plánu. To znamená, jak s nimi bude naloženo, uvidíte při odůvodnění návrhu územního plánu. V jakém časovém horizontu je plánované zhotovení obchvatu? Tuhle informaci také ta středočeská dokumentace neuvádí. Ta vlastně slouží k tomu, že má stabilizovat ten koridor v tom území, vlastně zabránit tomu, aby došlo k výstavbě, k nějakému znehodnocení toho území před tou možnou stavbou. To znamená, ten obchvat
nemusí být třeba zrealizován. Jo? To záleží samozřejmě na finančních možnostech toho krajského úřadu. Takže žádný časový horizont daný nadřazenou dokumentací není a my ho ani neznáme. Rád bych se dozvěděl něco více o možnostech změnit územní plán mezi Svinářovem a Smečnem pod plánovaným obchvatem, kde jsou nyní chaty a rekreační plochy u cesty od Svinářovu ke škole. Takže ještě jednou. Rád bych se dozvěděl něco více o možnostech změnit územní plán mezi Svinářovem a Smečnem pod plánovaným obchvatem, kde jsou nyní chaty a rekreační plochy u cesty Svinářovem ke škole. Nevím, jestli tím myslíte jako následné změny územního plánu, nebo jestli tím myslíte... Jestli tím myslíte k řešení. To znamená, vy musíte, pokud nejste spokojen s řešením na svém pozemku, nebo jako obyvatel města, můžete podat připomínku, k tomu, co vám je vlastně předkládáno v tom návrhu územního plánu. To znamená, můžete podat námitku nebo připomínku do příští středy. Co je dneska pondělí? Pondělí, takže omlouvám se, říkala jsem to datum. Je to na té vyhlášce, myslím si, že to je do 3. do 8. března. Teď jsem si ten papír odložila, takže přesně vám to neřeknu. Kouknu se ještě na tu vyhlášku, jo? Takže máte na to ještě týden, abyste tu námitku podali písemně na městský úřad. Nevím, jestli jsem vám na to odpověděla dobře, jestli chcete doplnit, napište ještě jednou toho chatu, aby jsme si lépe rozuměli. Další dotaz. Silnice obchvatu bude řešena přemostěním. Není žádná dokumentace, která by nám řekla, jak ten obchvat ve skutečnosti by mohl být realizován. Říkám, že tedy je pouze vymezený koridor, kterém by se mohla následně ta stavba pohybovat. To znamená, je širší než ta komunikace, možná sama, protože se má zabránit tomu, aby vlastně tam nevznikaly stavby, které by následně mohly bránit výstavbě toho obchvatu. Takže žádné technické podrobnosti nemáme. Není k dispozici žádná studie ani podklad pro územní rozhodnutí. Takže vyčkáme na další dotaz. Ještě jednou doplňuji, jak jsem řekla, dokdy můžete podat ty námitky do 8.3. včetně. Další dotaz. Ráda bych se zeptala, zda na pozemku s číslem 1172/82, kde se nyní nachází bytový dům o 4 bytových jednotkách, kdy každá má své číslo popisné. Ráda bych se tedy zeptala, zopakuj to ještě jednou, na to, zda na pozemku 1172/82, kde se nyní nachází bytový dům o 4 bytových jednotkách, kdy má každé své číslo popisné, bude dle nového územního plánu možno zažádat o změnu názvu stavby, aby z těchto bytových jednotek mohly vzniknout 4 řadové rodinné domy. Takže tam je jasná odpověď. Ta vaše projektová dokumentace odpovídat prostorové regulaci, která je nastavená pro tu konkrétní plochu. Tam bude buď napsáno, že mohou být samostatně stojící rodinné domy, nebo že mohou být formou zástavba řadová, nebo tam bude nastavená velikost pozemku. Jo? Ano. Nevím, jestli máme hledat teda konkrétně, a myslím, že jsem vám zodpověděla. Vy se ptáte na to, jestli bude možno zažádat o změnu názvu stavby. Jo? Musí to prostě odpovídat ten váš záměr,
tomu, jak je ta plocha regulována v návrhu územního plánu. Ale opakuji, že zatím platí platný územní plán obce, to znamená, do doby vydání územního plánu nového bude stavební úřad pořád rozhodovat podle platného územního plánu. No, to může trvat, dejme tomu, třeba půl roku ještě. Rok. Kde zjistím, stačilo to takhle, nebo chcete doplnit? Já bych jenom krátce doplnila, že právě na tuto lokalitu byla upravena dokumentace pro veřejné projednání s tím, aby vyhovovala záměrům v podstatě stávající objektů. Je to plocha označená BID jako plochy bydlení. Obecně platí to, co paní Jirka Turazová říkala, že musí být v souladu s tím územním plánem. Nicméně podívejte se teď do návrhu textového regulativu této plochy, jestli jde v souladu s vašimi záměry. S postaveným záměrem. Snad jsme vám to zodpověděli. Další dotaz. Kde zjistím přesnější plán dopravní obslužnosti pro územní studii Sever Z1? Lze ji po případě připomínkovat v rámci projednání územního plánu? Děkuji. Je to územní studie Sever, a to už je územní studie schválená, ne? To už je vypracovaná a měla by být na stavebním úřadu městského úřadu Slaný. To znamená, nelze ji připomínkovat v rámci projednání územního plánu, protože my tu lokalitu máme vyřešenou jako zastavitelnou plochu. Zastavitelná plocha a konkrétní upřesnění je v té územní studii. A ta územní studie, předpokládám, už je vložena do evidence územně plánovacích podkladů, takže je pro stavební úřad neopominutelným podkladem. To znamená, musí se to řešit na této úrovni, ne už na úrovni územního plánu. Jako majitel domu v koridoru obchvatu můžu počítat s tím, že mi v případě realizace obchvatu dom zbourají. To my vám v tuhle chvíli tyhle ty věci nemůžeme zodpovědět, protože prostě my v tom územním plánu jsme povinni prostě vyřešit ten koridor, ale ty následné záležitosti, to znamená projektová dokumentace, dokumentace pro územní rozhodnutí a řešení s jednotlivými majiteli je řešeno až v následných řízeních po územním plánu. Jo. Chceš něco doplnit? Pokud se ten obchvat bude realizovat, samozřejmě. Tento dotaz je opravdu mimo tu podrobnost, bohužel, územního plánu. Vyčkáme na dotaz. Dotaz. Je v zájmu města mít nový obchvat na místo nechat hlavní průjezd městem, jak je tomu teď? Obchody a živnosti v centru města, ekonomické hledisko města. To je vlastně dotaz mimo možnosti územního plánu. Vlastně tím, že je to v té nadřazené dokumentaci, nám se to v tom územním plánu musí promítnout. Je samozřejmě možnost zažádat podnětem o změnu té nadřazené krajské dokumentace. Záleží na tom teda potom, jak se k tomu ten krajský úřad postaví, ale je to samozřejmě rozhodnutí samostatné působnosti zastupitelstva obce, to znamená, je to politické rozhodnutí. To územní plán tyto věci neposuzuje, ten vlastně přebírá jenom ten požadavek
krajské dokumentace. Další dotaz zatím není, tak vyčkáme, jestli bude chtít někdo zodpovědět další otázku. To byly ty 2 metry. Jinak kromě toho, že ta dokumentace teda visí na té úřední desce, tak samozřejmě jedno pare je k dispozici na městském úřadu, kde teda pokud nemá někdo možnost nahlédnout na tom internetu, tak je k nahlédnutí textová i grafická část na městském úřadu. Tak zatím ještě bez dotazů, tak ještě vyčkáme. Jenom teda k tomu obchvatu ještě jenom slovo, že v dnešním vašem platném územním plánu ten obchvat je samozřejmě také dneska už zapracován. Je tam teda není v takovém provedení kvalitnějším, aby odpovídal požadavkům dnešního stavebního zákona, ale samozřejmě už v tom území je i dnes ve vašem územním plánu zapracován. Dotaz. Navržené rezervní plochy, především plochy R3, budou v novém schváleném územním plánu dále vedeny jako rezervy nebo už s konkrétním využitím, například pro stavbu rodinných domů? Děkuji. Mám to přečíst ještě jednou? Ne. Tyto plochy R3 pro územní rezervu jsou stanoveny pro bydlení v rodinných domech. Jako plocha územní rezervy ovšem. Ale pro bydlení v rodinných domech. R3. Ale neznamená to, že v platnosti toho územního plánu, až nabyde účinnosti, ty plochy budou využitelné hned pro bydlení. Znamená to, že plocha rezervy to území jaksi rezervuje pro to další toto možné využití, například pro to bydlení. Ale znamená to, že by následně muselo dojít k tomu, že bude změněno změnou územního plánu na to, aby ta plocha se stala zastavitelná. A je to vlastně z důvodu toho blízkosti toho obchvatu do té doby, než by ten obchvat byl vyřešen jakoby tou vlastní stavbu a bylo by vidět, kde vede, kde zbývají plochy pro možné umístění opravdu těch ploch pro bydlení. Jestli jsem to řekla správně, tak to. Ty plochy jsou předem pojištěny proto, aby, dejme tomu, změnou územního plánu se pro to bydlení mohly změnit v tom formou změny územního plánu, pokud by došlo k úpravě obchvatu nebo k vypuštění toho obchvatu ze zásad územního rozvoje. Proto by tam nepřicházelo v úvahu, aby tam byly nějaké jiné plochy, třeba pro výrobu, ale je to míněno pro plochy bydlení. Už to je takový první krok k tomu, že by se měly tímto způsobem změnit. To je asi k těm plochám R3.
rozumím tomu tak, že v případě potřeby budou sice určeny pro bydlení, ale bude nutno požádat například o výjimku. Neříká se tomu o výjimku, bude se to muset řešit změnou územního plánu, a to v souvislosti vlastně s tím, kde ten koridor, kde ta stavba pro ten obchvat by měla stát. Jo. Byla to jedna z výtek, kterou jsme vlastně v rámci toho projednání dostali od našeho nadřízeného orgánu s tím, že tam vlastně dochází k tomu, kdy u dopravních staveb by se neměly vymezovat například stavby pro bydlení. Jo. Na jednu stranu ano, podle politiky územního rozvoje by se měly tady ty transitní doprava vést mimo území obce, ale na druhou stranu by neměly být zase v blízkosti ploch pro bydlení. A to vlastně se v tomhle případě tím, že už tam ty plochy vymezené územním plánem byly, nebo například tam i nějaký stavby stojí, stalo konkrétně. Jo. Tak tím pádem jsme ty plochy museli vymezovat jako plochy rezervy s tím, že podmínkou, dejme tomu pro tu možnou stavbu obchvatu je i to, že to bude muset být posouzeno hlukově vzhledem k těm stavbám pro bydlení, což je jedna podmínka stanovená vlastně pro tuto plochu koridoru v územním plánu. To znamená ne výjimku, ale každopádně změnu územního plánu. Další dotaz. Obchvat vede nedaleko obytných domů. V jaké fázi územního plánu můžeme klást požadavky na protihlukovou ochranu? Zaprvé ten veřejný zájem, co se týká ochrany veřejného zdraví, při tom územním plánu hlídá hygiena, to znamená, už ty tam vlastně požadovali podmínku, kdy má být řešeno hluk vznikající z toho obchvatu vzhledem k té obytné zóně. A ve fázi územního plánu není možné jakoby konkrétně klást požadavky na protihlukovou ochranu. Je to nutné řešit ve fázi projektové dokumentace, například k územnímu řízení, kdy už vlastně bude jasně vidět, po kterých pozemcích je navržená komunikace a kde je řešená nějaká protihluková ochrana. V tu chvíli budete dotčeni jako majitelé pozemků nebo staveb. Takže domnívám se, že v této fázi. To znamená ve fázi následných řízení po územním plánu. Územní plán by měl vymezit ty funkční plochy tak, aby nedocházelo k následným kolizím, dejme tomu, různých funkčních využití, které jsou neslučitelné spolu. Čekáme na další dotaz. Máte, prosím, ještě někdo nějaký dotaz, aby jsme teda vám ještě zodpověděli? Prosím. Jo, já jsem si nevzala brejle, promiňte. Je tedy možné, že se stavba obchvatu vůbec konat nebude, či bude možné její
Jo, jiné umístění. Ano, samozřejmě to možné je. To, že vlastně ten obchvat je umístěn, znamená na vašem katastru, že se ta plocha proto rezervuje, ale samozřejmě záleží potom na finančních možnostech nebo na prioritách, protože by se to jednalo o krajskou stavbu, na prioritách krajského úřadu. Že jo? Takže v tuto chvíli nevíme nikdo, jestli se obchvat konat bude nebo nebude. A zda bude možné její umístění, dokud bude ten koridor zafixován takto v krajské dokumentaci, tak jiné umístění možné není. Muselo by dojít k tomu, že by se ta trasa hledala jinde. Proč byly omezeny zastavitelné plochy bydlení v Z25 a Z24 oproti územnímu plánu a jejich jižní část byly zařazeny do ploch územní rezervy R3, když průběh silnice 2/236 do těchto lokalit dle výkresu vůbec nezasahuje. Takže lokalita Z25 a Z24. Z25 a Z24, tyto lokality nebo plochy zastavitelné byly zmenšeny právě proto, že tam zasahuje koridor. Právě proto, že bohužel tam zasahuje ten koridor, proto tam ty zbytky těch ploch, těch parcel, jsou vyznačeny jako územní rezerva R3. Jo, ten koridor byl oproti vlastně... Je, on v podstatě vede i přes zastavěné území, ale zastavěné území, dejme tomu těch okolních rodinných domů, tak my musíme respektovat. A zastavěné území je dané stavebním zákonem, která vymezit, to znamená rodinný dům plus zahrada pod společným oplocením. Proto to zastavěné území je respektováno, ale tyto zatím nezastavěné plochy musí ustoupit jako územní rezervu, to znamená, nemohu tam navrhnout zastavitelnou plochu v ploše územní rezervy. Došlo tam vlastně teda ke zúžení toho koridoru. Se zmenšila ta plocha pro plochy Z24 a Z25. No, to je naše odpověď k tomu zmenšení. Mám tedy již podat námitku proti zahrnutí části pozemku do kategorie R3 a požádat o sjednocení na využívání pro bydlení v rodinných domech, která se týká druhé části pozemku. Ptáte se, jestli máte podat námitku, že ten pozemek je tedy zahrnut do kategorie rezerva a požádat o sjednocení. Samozřejmě, pokud cítíte potřebu podat námitku, tak ji samozřejmě podejte, my se s ním nějakým způsobem vypořádáme, co bude možné a nebude možné vyhovět. Jinak pokud je ten obchvat zařazen do té nadřazené dokumentace, to znamená, ta byla projednána podobným způsobem jako platný územní plán a pokud už bylo jednou v rámci těch zásad územního rozvoje o té záležitosti rozhodnuto, tak vlastně zastupitelstvo obce už o té samé záležitosti rozhodovat nemůže. Jo? To znamená, u všech připomínek, které jsme v rámci společného jednání měli, k tomu, že někdo nesouhlasí s tím, aby na jeho pozemku byl zapracován koridor, museli jsme všude napsat, nebo museli jsme všechny připomínky řešit tak, že jim není možné vyhovět, protože prostě ten statut nadřazené dokumentace a její závaznosti nelze územním plánem překlenout. Ale námitku samozřejmě podejte. To je k tomu dotazu všecko.
Dotaz k tomu, k těm plochám ze 24 a 25. Koridor ale není přes celou plochu R3 zakreslen. Myslím, ta modrá šrafa. Dobře, ještě se na to do detailu podíváme na těchto pozemcích. Tam je naznačena zeleň soukromá, to znamená zahrady. Pokud... Ještě se na tyhle ty, proč teda, jako určitě tam územní rezerva bude, ještě se na to podíváme, zda, nebo z jakých důvodů tady je ta modrá šrafa ukončená níž. To se ještě v rámci teda řešení té námitky na to prověříme. Pokud někdo, kdo chce podat námitku nebo připomínku, budeme rádi, když nám tuhle tu věc podáte. Jinak si to jako pořizovatel vezmeme jako poznámku k prověření. Další dotaz. Může se stát samozřejmě, že někde ta dokumentace není úplně přesná, ale odstraní se to většinou tím, že někdo podá námitku nebo připomínku a ta záležitost se prověřuje znovu, a nebo projektant nebo pořizovatel samozřejmě v dokumentaci najde nějaký nedostatek. Další dotaz. Tudíž po vydání stavebního povolení a dokončení stavby mám požádat o sjednocení užívání pozemku? Tudíž po vydání stavebního povolení a dokončení stavby, na tuhle dotaz vám neumím odpovědět. Tudíž po vydání stavebního povolení a dokončení stavby mám požádat o sjednocení užívání pozemku. To je záležitost, kterou asi musíte řešit se stavebním úřadem, nikoliv na úrovni územního plánu. Pokud tomu dobře rozumím, pokud ne, popište to v nějaký připomínce nebo námitce. Jo, ale my se v územním plánu pohybujeme ve funkčních plochách, které nám říkají, co tam možné je a říkají jejich regulaci. Takže nevím, jestli už neřešíme něco, co chcete řešit se stavebním úřadem. Další dotaz. Jde mi konkrétně o oblast Z15 v ulici Za školou. Zatím bez dotazu, tak to možná pan dopíše. Mm-hmm. Tak já vám řeknu, co tam teda je povolený. Ale tam jsou nějaký... Lokalita Z15. Z15. Za školou. Ta je v návrhu územního plánu určena pro bydlení v rodinných domech, ale konkrétně je i členěná na různé druhy funkčního využití těch ploch pro bydlení. Nejenom rodinné domy izolované, ale i rodinné domy po 15 kumulované. No. Součástí. To znamená, která ta část nebo který ten pozemek je ten tázaný? To tady není zatím doplněno. Jde mi konkrétně o oblast Z15 ulice Škol. Já vás poprosím, prosím doplňte, jestli máte nějaký dotaz. Jinak vám tady kolegyně řekla obecně z hlediska územního plánu, k čemu je to určený, tak když tak nám dopište váš dotaz, co vlastně se chcete dozvědět. Další dotaz. Dobrý večer. Je zákonem někde upřesněna minimální vzdálenost případného obchvatu od rodinných domů? Na úrovni územního plánu toto neřešíme. Prostě přejímáme rozměry, které jsou, nebo parametry toho koridoru a zpřesňujeme v tom územním plánu. To, na co se vy ptáte, bude řešeno v podrobnější projektové dokumentace v následných řízení, kdy vlastně musí projektant dodržet všechny zákonné náležitosti nebo vyhláškové odstupy a takové věci. Ale to územní plán neřeší. Takže tady bude asi doplnění k té Z15, předpokládám. V současnosti zastavitelná
část pozemku mi spadne půlkou do BIN a půlkou do R3. Proto mě to zajímá, kdy je dle současného územního plánu lze stavět pozemek 1172/11. Ano. S největší pravděpodobností teda víme, o které území to je, nebo který pozemek to je. Byť je to tento zákus do zastavěného území, plocha pro tu územní rezervu, takhle se to děje, ale v celém průběhu koridoru, tak musíme respektovat tu plochu územní rezervy pro koridor. Byť je to tento výkus. To znamená, pokud bych umisťovala rodinný dům, tak do plochy zastavitelné BIN ve výhledu toho, že na té další ploše toho pozemku si budu realizovat zahradu. Ale stavbu rodinného domu, a tak by vám to i stavební úřad měl povolit, bych umístila do plochy BIN. Tam je i příjezdová komunikace, takže v podstatě se nabízí i umístění toho rodinného domku tady v té severnější půli zahrady nebo pozemku a pak v té jižnější pro zahradu. Pokud takhle to stačí. Jinak samozřejmě jenom zopakuju, že do doby vydání tohoto návrhu územního plánu platí vaše územně plánovací dokumentace platná, to znamená stavební úřad rozhoduje podle současného územního plánu. Problém nastane, kdyby se tedy vydal územní plán, tak musí ta dokumentace vaše odpovídat už tomu nově vydanému územnímu plánu. Nevím, jestli jsme vám to zodpověděli, ale snažili jsme se. Máme na nějaký dotaz další. Doplnění toho dotazu. Pokud bylo požádáno o stavební povolení dle současného plánu, jak mám řešit rozdělení v pozemku v novém územním plánu? Nebo to řešit nemusím? Já vám vůbec neřeknu časový horizont vydání tady toho nového územního plánu. Pokud máte vydáno nebo požádáno o stavební povolení, tak se prostě bude řešit podle územního plánu platného. Rozdělení pozemku bude zase záležet na tom, do kterého časového úseku se strefíte. Jestli to budete řešit podle územního plánu obce, který je teďka v platnosti, tak to je jedna věc. A pokud to nestihnete, tak se to bude řešit podle nově vydaného územního plánu. A tam část toho pozemku, jestli dobře rozumím, není možná k zástavbě. Je určena pro rezervu. Jenom z důvodu řešení koridoru. To znamená zastavitelné podle nového územního plánu. Bez změny územního plánu budete mít jenom část pozemku. To znamená na pozemku, který není územním plánem určený pro zástavbu, ho není možný použít jako zastavitelný, jako stavební, takhle tím chci říct. Vždycky se umístuje pouze na ploše určené územním plánem jako zastavěné území nebo zastavitelná plocha. Takže tam byste mohl mít problém. Čekáme na další dotaz.
Máte ještě někdo nějaký dotaz, nebo budeme končit s projednáním? A jo, to vidíte, ale jste kdo jelí. Jde mi o to, aby v novém územním plánu nesvítila v půlce pozemku R3 a přitom na něm stála stavba povolená podle starého územního plánu. Tak pokud mohu já, ten návrh územního plánu, jakýkoliv obecně, respektuje jednak aktuální katastrální mapu a jednak správní rozhodnutí. Tím pádem chci říci, jestliže teď je platný územní plán, vy dostanete stavební povolení na rodinný dům, stavební úřad by měl s přihlédnutím již k návrhu územního plánu rozhodnout, nicméně bude rozhodovat po právní stránce podle platného územního plánu, takže vám povolí stavbu rodinného domu, předpokládám na tom pozemku, tak potom územní plán musí respektovat katastrální mapu. To znamená, pakliže budete mít zapsán rodinný dům v katastru, včetně zahrady pod společným oplocením, tak bude zahrnut do zastavěného území. Pakliže to ještě nebude v katastru a bude vydáno správní rozhodnutí, to znamená stavební povolení nebo ohlášení nebo územní rozhodnutí, budeme respektovat toto stavební povolení. Nicméně podotýkám, že i stavební úřady musí respektovat nadřazenou územně plánovací dokumentaci, kterou jsou zásady územního rozvoje a tam již 10 let je tento koridor vymezen. Čili by měli stavebníkům sdělit, že tady v tom koridoru bohužel stavbu rodinného domu nepovolí, nebo jenom na části toho pozemku. Tak asi tak to stojí, ty souslednosti těch dějů. To znamená, vydaný správní rozhodnutí my v územním plánu musíme akceptovat. Další dotaz, jestli máte, prosím. Také děkujeme. Máte asi, prosím, tedy nějaký dotaz ještě? Jestli ne, tak se budeme snažit asi jednání uzavřít. Opakuji, prostě, jestli vidíte nějaký problém, který nebude možné vyřešit osobní návštěvou, prostě zákon říká, podejte námitku nebo připomínku písemně s řádným odůvodněním toho vašeho záměru. Takže jestli dovolíte, abych teda veřejné projednání, asi vzhledem k tomu, že žádné dotazy další nejsou, tak bych ho ukončila a děkuji vám a nashledanou. Také děkujeme vzdáleně za pozornost.